chybete. Se to nerozbilo. Nerozbilo. Kouknou. Mladej. Velice all right vozy. A tohle? Taky Tatra, že jo, on je chytrej. Yes. Podle našeho zjištění založil roku 1850 jistý pan Šustala dílnu na výrobu kočárů. Časem se dílna rozrostla a vedle kočárů byly vyráběny nákladní a později osobní železniční vagony. A památného roku 1897. začali stavět v Kopřivnici první automobil. Vůbec první ve střední Evropě. Lidé mu říkali kočár bez koní. Ačkoliv vzadu, pod sedadlem, byl umístěn motor o síle 5 koní. Byl to 4-dobý dvouválec, chlazený vodou. Prezident, jak byl automobil nazván, měl řemenové převody, řetězový náhon a místo volantu řídítka. Ještě dnes je v bezvadném stavu a jeho jízdy byly vždy sledovány s neobyčejným zájmem. Následujícího roku byl postaven v Kopřivnici první závodní vůz. Nebyl karosován, aby se snížila celková váha. Benzínová nádrž byla umístěna před řidičem. Dvouválcový motor o obsahu 2¾ litru a výkonu 12 koní byl vzadu. Pan Líbik se s tímto vozem zúčastnil mnoha mezinárodních závodů. Soutěž byla tvrdá, ale pan Líbik byl vždy mezi prvními. A není divu,
Vždyť rychlost jeho vozu přesahovala hranici 100 km v hodině, výkon na tehdejší dobu přímo fantastický. Příštího roku byl postaven druhý cestovní vůz a byl nazván Meteor. A potom každým rokem opouštěli brány závodu nové modely. První nákladní vůz, první ve střední Evropě, zahájil tradici špičkových výrobků v tomto odvětví výroby. Typ B, první vůz se šikmým řízením a chladičem vpředu. Další vůz typu B, tentokrát jako čtyřsedadlový. A opět nový vůz této řady kupé typu B. A potom další a další modely. První kopřivnické automobily jako Prezident, Meteor, Frzoucher a další měly motor umístěný vzadu. Potom byla vyráběna série vozů s motorem uprostřed, jak je tomu u typu F, z roku 1906. A ještě téhož roku byl vyroben vůz typu J s motorem vpředu. Toto pojetí ovládlo výrobu na několik desetiletí. Je tomu tak i u našeho typu S, který má kromě toho první zhora řízený motor a první monoblok motoru s převodovkou. To pověděli moc pěkně, Holmes, moc pěkně. A je jim jasný, co teď potřebujeme? Tatru. Správně a vědí jakou? Jež. Vyzkoušenou. Tak to ne. Tady druhý nákladní vůz, rok výroby 1908. No tak to zatím taky ne. A tady kabriolet T-čko. Poprvé oháce se čtyřmi válci v jednom bloku. No tak to vyzkoušíme. Zkouška typu T. Zkouška dopadla výborně a náš starý přesedlal hned na typ U. Šestiválec z roku 1917. Poprvé brzdy i na přední kola. Potom vyzkoušel typ TL4 z roku 1920. Nákladní čtyřtuna. A potom zavřenou limuzínu typu T, postavenou pro císaře Karla I. Motor stojatý čtyřválec. Načež následovala zkouška typu 11 z roku 1923. Pardon, to je velmi důležitý typ. Teď vím, Holmes, tímhle dvouválcem nás přece pete vykrat. OK, ale já myslím konstrukci zcela převratnou ve vývoji automobilů. Rourové šasy s neodvislým pérováním a řízením kol. Výkyvné zadní poloosy. Dvouválcový vzduchem chlazený motor. Nové pojetí se proti předsudkům tak osvědčilo, že dvouválec Tatra byl na výstavě v Praze nazván zázrakem automobilů. Problém lidového vozu byl vyřešen. Levný, spolehlivý, nenáročný na údržbu, s dlouhou životností. Potvrzují to nejen náročné zatěžkávací zkoušky, ale i celá řada vítězství v různých domácích i mezinárodních závodech a soutěžích. A víte, kolik jich bylo? A víte, že mě zdržujou? Z Braslav, Jíloviště, alpská jízda, exce homo! Že to ale šlape, co? Very good. Tento vůz totiž zvítězil v jednom z nejtěžších závodů světa. Targa Florio 1925. Téhož roku se slavný dvouválec zúčastnil velké ruské jízdy.
Bylo to podle očekávání opět první místo. Za volantem vítězného vozu veřmířovský vítěz Targa Florio. Z 15 startujících jediná Tatra bez trestných bodů. A nyní prostudujeme vozy nákladní. Moc fajn. A co máme novýho? Autobusy. Ano, ale. To je autobus města Králec Hradové. Neřekli to v obráceně, Holmes? A pardon, Hradec Králové. No, to je něco jiného. A takhle na vyzkoušení nemáme nic? Aplikace dvouválce Tatra 12 z roku 1927. To teda beru. Je. Kdy bude hbitý Petr za mřížem? Kouknou mi rozpaní, to nejde tak rychle. Já studuju a mám plán a... Sedlej koně sám. Jedu koupit Tatru. Zajímavý objev, prosím. Obrat v nebezpečenstvu. A to nemohli objevit dřív, oni chytrej. Nemohli. Jsme. Vstupte. Ruchuj má. Pardon.
Stalo se něco? Pardon, co je prosím tohle? Tohle? Jo. Tatra 57 z roku 1931. Lidově zvaná Hadí mrška. Čtyřválcový vzduchem chlazený motor, obsah 1,16 litru. Velmi oblíbený a vyhledávaný typ. Za pouhé 3 měsíce bylo vyrobeno 1000 těchto vozů pro všechny, kdo vyžadují rychlost, pohodlí, úspornost a minimální údržbu. Ale co to hápe? Síla motoru. 22 koní. Tak to jo. U nás totiž hápe znamená veliký malér. Vytýpete? Ale ano, znám. Dobrý zákazník. Jak se to veme? Mě by zajímaly další modely, kromě tohohle. Luxusní kabriolet T-52, malý nákladní T-43 a traktor Bulldog T-24. A co děláte teď? Strelu. Vy děláte taky munici? Ale ne, slovenskou strelu. Motorový železniční vůz s rychlostí 135 km v hodině. Co budete dělat příští rok? Uvažujeme o výrobě aerodynamických vozů. Není to ovšem ještě jisté. Proč to chcete vědět? Musíme být připraveni. Tady to datum. Telegram. Děkuju. To nás přijde Petr zase vyloupit. Ježišmarja. Už se stalo. Poslušně hlásím, kasa vyloupena obvyklým způsobem. Bof, jaký měl auto? Auto jsme nenašli. Jak to? Nenašli. Račte. Tak tady. A tam. Cože? Přejel řeku? Je to možný? Proč ne? Vozy Tatra neznají překážek. Malý příklad. Váš případ je ovšem jiný. Jde o 6-kolový terénní vůz T-72 z roku 1933. Princip jeho konstrukce je stejný jako u našich nákladních vozů. Bezrámové šasi, výkyvné polonápravy, vzduchem chlazený 4válcový motor. V terénu opravdu nemá konkurenci. Jak se vám to líbí? Moc hezký, pane řediteli. Moc hezký. Tak tohle jste mu prodali? To není tak jisté. Vůz mohl být zakoupen v Paříži. Byl totiž licenčně vyráběn francouzskou firmou Loren. To není auto, to je tank. Teď nás Petr vyloupí do poslední kapky rumu. Vy radši přemýšleli, co teď? Oni taky, Holmes. Well, inzerát. Jaký inzerát? Vyměním nejnovější typ Tatry za starší téže značky. No a? Přijedou zájemci. Protože každý bude na novej typ zvědavej. Přijede i hbitý Pete. Protože to nevydrží. A my si ho hezky chytneme. Yes. No. Už se sjížděj. To šlo nějak rychle, ne? Hele, opravdu. To je krása. To byl ohromný nápad, Holmes. Tady ten uprostřed, ten je moc pěkný. To je viceprezident, jeden z prvních vozů. Rok výroby 1901.
To jezdil Petr ještě v kočáře. A hele, má horskou vzpěru. A tady typ K z roku 1911. Sedí jako přibitý, hasiči. Já bych s nima zacvičil. Tohle je šestiválec T-17, rok výroby 1926. A tady Tatra 12 z roku 1927. Jak ty se o ten novej typ podělí? No, teda tak. Zase šestiválec Tatra 70 z roku 1931. 65 koní. Ne, a to bys chtěl vyměnit? Styď se! A co, Pete? Vymysleli to moc chytře, Olmes. Pete tady není. Je tady! Rychle! Sám honíme mu pouta! Já jsem vzal omylem telegraf. Pete prcha s vozem neznámé značky, dopouste stop. Neznámé značky? Holmes je náš. Teď musím být v Kopřivnici. Já znal jednoho, ten udělal takhle a byl pryč. Nechaj si ty pitomí vtipy, oni. Holmes, už to mám. Je pryč. Yes. Je pryč, ale máme foto. To je on. První sériově vyráběný aerodynamický vůz na světě. Typ 77. A tady už zlepšený typ na pražském autosalonu roku 1934. Typ 77A. Ten bychom vám mohli také zapůjčit. Vzduchem chlazený osmiválcový motor umístěný vzadu. Světová senzace. 70 koní. Maximální rychlost 145 km v hodině. Tímto vozem byl siamský král schotí při své návštěvě našeho závodu zcela zaujat. Následoval typ 87. Vůz známých cestovatelů inženýru Hanzelky a Zikmunda, proslavený na jejich cestách Afrikou a Jižní Amerikou. V závodě se zatím pracovalo na dalším zdokonaleném typu Tatraplán. Byla postavena také jeho varianta závodní vůz Tatraplán Sport typ 602. Čtyřválcový vzduchem chlazený motor, obsah 2 litry, výkon 70 koní.
Dalším úspěšným závodním vozem byl Tatra Monopost, typ 607. Byl postaven jako pojízdná zkušebna motoru pro Tatru 603. Osmiválcový motor byl chlazený vzduchem za pomocí ejektorů. Z 18 závodů v letech 1953 až 55 získal vůz 16 prvních míst. Nákladní. Máme bohatý výběr. Naftový nákladní T-22 z roku 1934, T-24 z roku 1927, T-85A z roku 1937, T-84 z roku 1935. Dále máme pásové traktory V-740 a tohle je Tatra 81, vůz s motorem na 4 druhy paliva z roku 1939. Pro vás ovšem přichystáme vozy dle vašeho výběru. Zlomte vás. Zlomím. Jdete mu. A tak jsme vyrazili chytit toho zlosina. Kolonu sestavil náš starý velice důmyslně. Do čela zařadil frontu dobrovolníků s vlastními vozy značky Tatra, rok výroby 1930 a výše. Byl mezi nimi typ 90, aerodynamické typy, prototyp lidového vozu V570 a tak dále. Jádro kolony tvořily nejnovější nákladní vozy typu Tatra 138. Speciální vůz Tatra 805 byl pověřen zvláštním úkolem. Pro všechny případy se šerif pojistil staršími nákladními vozy typu Tatra 111. Nejdůležitější úkol čekal na nový typ vyklápěčky Tatra 813. Samozřejmě, že všechny vozy měly bezrámový šasí, výkyvní polonápravy a to nejdůležitější, vzduchem chlazený motory. Závěr kolony tvořily vozy velitelského štábu. Tři rychlí 603. No v těch jsem pochopitelně seděl já. No teda šerif, Holmes a já. Jo, potom ještě starý zatelefonoval pro závodní vůz Monopost, poněvadž potřeboval taky nějakou spojku. Pak jsme uslyšeli průzkumný letadlo. Byl to prototyp Tatra 001 z roku 1937, držitel 4 světových rekordů. Rychlost 231 km za hodinu, maximální dosažená výška 7468 metrů. Tentokrát to nebyl žádný rekord, ale důležitá zpráva. A pak už to šlo, jako když prší. Tímto směrem. Thank you.
strašnosti jménem zákona jsou začenej. Obžalovaný. Je vám známo, čeho jste se dopustil? To je jasný. Zradil Tatru.